láska sama, tvá náruč voní jako jablíčko. Jak je mi dobře, když mne k sobě vyneš a říkáš mi, ty moje sluníčko. Maminko moje, ty jsi láska sama a domov, jež mne přivítal, si celý pro mne nachystala, když v slunci nový den svítal. Táto, můj táto, ty jsi jedná hradba, jenž chrání mne a naší mámy smích, jenž chrání domov náš před vichrem nepohody, že u nás teplo je, i když je venku sníh. Táto, můj táto, když jsi nad kolébkou bílou mi holubičku pevně dal, mámu jsi objal rukou lehce v pase a řekl jsi, jsem bohatší než pohádkový král. Jak zavonilo u nás, jak po jabloni, co si zvonilo jak lesní pramínek. Ach, mámo, táto, láska domov staví a já jsem v té stavbě malinký kamínek. Pane starosto, do naší obřadní síně se dnes dostavili děti a jejich rodiče. Všichni si přejí, aby byli slavnostně uvítáni do života. Petr Elčner, tatínek, dcera, Viktorie Elčnerová, maminka, Hana Cálová, Vyhlídka Zálová, Vyhlídka 417, Pošovice. Tatínek Kamil Vokurka, syn Michal Vokurka, dcera Adriana Vokurková, maminka Klára Vokurková, ulice Nová 377, Pošovice. Tatínek Vladimír Maňas, syn Ondřej Maňas, maminka Helena Maňasová, Nová 300, pardon, u parku 71, Pošovice. Tatínek Tomáš Salajka, syn Tibor Salajka, maminka Jana Salajková, Nová 420, Pošovice. Pavel Šustr, tatínek Kristýnka, dcera Šustrová, Kristýna Šustrová a maminka Jana Šustrová, Vrchní 8, Pošovice. Všichni si přeji, aby tyto děti byly slavnostně uvítány do života. Děkuji. Vážení rodiče, tatínkové, maminky, milí hosté, vítám vás všechny v kulturním domě v Pošovicích, abychom přivítali naše děťátka, největší dar, jaký jste kdy mohli dostat. Dnes přivítáme děti narozené ve druhé polovině roku 2013. V posvátné chvíli, kdy jste poprvé sevřeli v náručí své milované dítě, jste pocítili něco, co vám život až do té chvíle odpíral. Pocity rodičů, šťastných a hrdých zároveň. Přeji vám, abyste ušlechtilé rodičovské city mohli intenzivně prožívat po celý život. A abyste po celý život byli šťastní a hrdí na své děti. Vaším dítětem přibyl do naší společnosti nový občan. Ještě hodně vody uteče, než se naučí všemu, co správný muž či žena mají vědět a umět. Hodně bude záležet na vás, jak své dítě povedete, kolik mu dáte pocítit své lásky, čemu všemu ho naučíte a jak náročný k němu budete. Toto a ještě mnoho dalších okolností rozhodne, jaký to bude člověk. Zda bude ve svém životě šťastný, zda bude zdrojem dalšího štěstí a hrdosti i pro vás. Vážení rodiče, nezapomínejte, že od první chvíl vás pozorují dvě bystré a vnímavé oči, které budou napodobovat vše, co u vás uvidí či od vás uslyší. Budete-li mít někdy pocit, že vaše dítě je ještě malé, že nemůže mít ze všeho rozum, mýlíte se. Mnoho podnětů si už od těchto chvíl dítě natrvalo ukládá do paměti, proto milujte své děti a v jejich zájmu si uchovávejte i jeho autoritu. Vaše dítě vám kromě jiného přináší na tento svět hodnotu, na níž rodiči často zapomínají. Je to věčnost. Ve svých dětech každý z nás žije dál. Životy našich dětí jsou pokračováním životů našich a našich předchůdců.
Tento nekonečný řetěz generací se nemusí nikdy uzavřít. Pokud svět, do něho své dítě přivádíte, bude rozumný a klidný. Pokud i vy přispějete k tomu, aby vaše děti žili v lásce a rodinné harmonii a byli vychováváni v hluboké úctě ke svému okolí. Dnešní den je významným předělem ve vašem životě. Svým významem dosahuje dne svatebního. Tehdy jste rozechvěle vstupovali do obřadní síně, abyste své osudy spojili jednou provždy. Tento slavnostní pocit určitě máte i v tuto chvíli. Navíc umocněný odpovědností nejen za sebe a svého partnera, ale i za své stále ještě bezbrané dítě. Na rodičích spočívá velká odpovědnost za výchovu a péči. Rodiče by nikdy neměli zklamat jeho citlivou duši, měli by mít stále na paměti, že vaše dítě se narodilo z lásky vás obou. Rodiče a domov, to znamená útočiště, hlavně v dobách úzkosti a bezradnosti. A stane-li se, že vaše dítě v kterémkoliv věku se k vám obrátí o radu, pomoc, můžete říct, že vaše výchova byla správná. Také na vás, milé babičky a dědečkové, bude záležet, jaký nový človíček se z vaší krve narodil. Buďte nápomocní mladým rodičům při jeho výchově a věnujte se mu stejnou láskou, jako jste věnovali svým dětem. Milí rodiče, z lásky jste rozmnožili lidský rod, obohatili o největší poklad nás všech, o nové, zdravé děti. Je to poklad celého národa. Věnujte dětem všechnu svoji starostlivost a trpělivost, vychovávejte děti s mateřskou láskou a otcovskou náročností. Jménem celého zastupitelstva obce Bošovice, Sboru pro občanské záležitosti i všech našich obyvatel, vás, milé děti, vítám mezi občany naší obce. Vyrůstejte do krásy, vyrůstejte do síly, k radosti svých rodičů i nás všech. Mikuláši, sníh se na tvé vousy snáší. Bílé vousy, bílé vlasy, co dnes neseš dětem asi? Jistě velmi hodné byly, maminky nezlobily. Vaše děti, rodičové, mají stránky jako nové. Proto jim chci popřát jen šťastný každý nový den. Lásku, zdraví, klidné snění, náruč mámy nad tu není. Čertíci, velcí i malincí, nedělejte čertovinky, nebo budou plné plínky. Pěkně se teď usmějte, dětem krásně popřejte. Přišť a tu máš svoje líčka, červená jak jablíčka, a nožičky silné, pro běhání pilné. Krásně, jsme skutečně někdo, ne? Máme ty hodně líčka, ať jsme rychlá jak rybička, ať rosteš jak z vody, neplný v pohody. Vnucí žádné vyvádění, máma také spínka chce, usmívej se na ní. Bude vám všem sladce pěkně.
ať vám růžky trochu raší, jeste často vtipnou kaši, když zazlobíš, máma poví, že jsi stejně po tátovi. Buďte hodní v každý čas, neboť za rok přijdu zas, abyste místo perníků neměli pytel uhlíků. Vážení rodiče, přišli jste dnes mezi nás, abychom vaše děti slavnostně a veřejně přivítali jako nové občany naší obce. Zavazujete se tím, že je budete vychovávat dobré a čestné občany naší obce. Že tomu tak bude, potvrďte svým podpisem do pamětní knihy obce Bošovice. Poprosím, pojďte nějak po jednom. Třeba pro toho prvního kurkovi. Počkej, to je...
Aby to bylo spravedlivé. No jo. Kouká na svět. Já taky. Já taky. Jeden v rámě. Je, Vážení rodiče, já vám ze srdce přeji, aby výchova vašich dětí vám dělala jenom radost a radost, abyste měli doopravdy každý den z nich to dobré potěšení na konci, aby to, co je to špatný a to, co provedou špatně, aby se vždycky večer zase zpátky vrátilo. Ať vám vyrůstají doopravdy ve zdraví, ať jsou zdraví rodiny, ať se máte zkrátka dobře. Můžu. Ahoj. Přát úspěchy. Kéž bys mělo radost ze života mezi námi, kéž je tvůj život jasný vždy, jak dnes tvé oči, kéž nejspokojenější žití dá ti tato zem. Vážení rodiče, na závěr dnešní malé slavnosti bychom si přáli, aby zápis vašich dětí do života byl jednou z trvalých vzpomínek životních událostí. Vždyť život, to jsou také vzpomínky, ke kterým se rádi vracíme. Tak tedy hodně radosti nejen vám, ale i vašim rodinám, ať vaše starosti a odpovědnosti ve výchově jsou porovnovány neplacenou odměnou v podobě dětské lásky, radosti a úsměvu. Slavnostní obřad skončil a teď je na vás, abyste i vy přivítali naše nové občanky, abyste jim i jejich rodičům popřáli hodně zdraví a štěstí. A já vás poprosím, kdo chce fotit v kolípce, tak si může fotit do kolípky po jednom, jo? Matečku, počkej. No ty ne. Tam je